Ahoj všichni, já jsem Bára, vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a dneska to bude DIY room decor. Oh yeah. Budou to vlastně 3 DIY, které já udělám a doufám, že se vám video bude líbit, tak jdeme na to. Na tuhle roztomilou tabulku budeme potřebovat dřevo, misku s vodou, podložku nebo karton, zlatou barvu, štětec, houbičku a tempery. Na podložku si dáme barvy a houbičkou ji začneme nanášet. Až jsme s barvou spokojeni, na internetu si najdeme inspiraci a můžeme začít kreslit. Potom do rohu přidáme zlatou barvu a jsme hotovi. Na další DIY budeme potřebovat dřevěný binder, pásku a zlatý sprej. Nejdříve si vymyslete vzor. Například já jsem začala z proužky. Když jste hotovi s páskou, tak všechno posprejujte. Druhý vzor, který jsem si vymyslela, je tenhle, který taky posprejuju. Až to zaschne, tak sundáme pásku a máme dokončeno. Na poslední DIY budeme potřebovat zlatý sprej, provázek, kancelářské sponky, větev a fotky. Nejdříve budeme potřebovat provázek, tedy si nastříháme na menší provázky. Poté je přivážeme na větev a kratší konce zastřihneme. Až budeme mít provázky přivázané, vezmeme si kancelářské sponky a postřikáme je sprejem. Naše sponky přivážeme na provázky a na zavěšení musíme navázat provázek na oba konce větve. Pokud se vám tady to video líbilo, tak to zanechte like a pokud chcete další takovýhle DIY tutoriály a všechno fashion a různé vlogy, tak určitě mi dejte odběr, budu moc ráda a ahoj!